Ahoj, nakoupil jsem zase nějaký deskovky. Tentokrát knihy Dobrovský. Využil jsem tam nějakou akci samozřejmě, protože nakupovat za normální ceny se tam prostě nedá. To je sebevražda ekonomická. Hele, balík dorazil tak nějak do týdne, to bylo teda avizovaný. Takže jako dobrý. Jiný obchody samozřejmě reagují rychlejš. Zabalený to vypadá celkem hutně. Dobře, tady nějaký nedostatky, ale to nevím, jestli to prostě je nějakou, jestli to dělá přepravce. Po každý tam mám nějakou jourku. No nic, hele, ale to vypadá, že na obsah by to nemělo mít vliv, takže se do toho začneme dobývat. Co jsem si to teda objednal? Chytil jsem tam takovou dobrou akcičku a objednal jsem si jednu hru, po který jsem teda jako už něco věděl, ale furt jsem nevěděl, jestli jo nebo ne, a nakonec, tady jsem to blbě fiknul, nakonec mě ta cena u Dobrovského překvapila. Pak tomu ještě řeknu nějakou zajímavost. To je, co to tady všechno máme. Krabice jak bejk. Takže výplňový papír. Dobrý. Nic v tom nechrastilo teda, když jsem to nes. Bublinková folie to chválí. To se hodí. Knihy Dobrovský. Slevička na příští nákup. 100 korun při nákupu na 500. Platí od 1. června do konce prázdnin. No, zajímavý. No, ale jak říkám, tam je to takový ošemetný. To si řekneme za chvíli. Magda Knedler. No, mladá holka, 83. Z Polska, pohnuté asi lidí, kteří museli čelit peklu. Období druhé světové války, to není můj šálek, holka. No jo, nějaký letáček, zajímavost. Dárek zdarma. Knížka. Muž, který už nezavolal. Nevím. Nevím, nevím, jsem línej čtenář. Takže to číst nebudu. Ale samozřejmě tím podaruju někoho, kdo čte rád. A už se dostáváme k něčemu zajímavějšímu. Odyssea. Malá hra. Karetní. Kooperativní. Vesmírná tématika. Ale to je přesně pro mě. Po ní jsem koukal dlouho. Ona není drahá. Kolem 300 se pohybuje. Maximálně 350. Ale prostě jsem furt jako váhal, jestli jo nebo ne, no a tak jsem ji tam prostě přihodil. Mám ji, prozkoumám, zahraju, uvidím. No, to jsou tady ty jejich e-shopové listy. To mě taky úplně nezajímá, ale jestli tohle prodávají za 19 korun, ty vado, tady to je. Nevím, jestli to tam je vidět úplně jako nějak. Tak to nevím, kdo si tohle kupuje. A je prostě jenom, aby dávali něco zdarma. No a tady je ten největší poklad. Nordkart. Od Tlamy. Doufám, že s tím neužijím někam úplně, kde nemám. Tahle hra je takový důvod, ono to docela váží. Moment, tohle dáme už pryč. A jsem tím tady zavalený. Hele, ty brďo, přesvědčili mě. Přesvědčili mě o koupi. Je to teda ta hra z těch kompetentů.
kolektivních. Bordel. Ale prostě mě to oslovilo. Severská tematika může být. No, neříkám, že jsem kdo ví, jaký fanda, ale prostě mám to docela rád. Kompetitivní hra pro 2-4 hráče. Chystají se k tomu i nějaký rozšíření. Dokonce i pro solo. Uvidíme. Ale prostě nějaká takováhle větší hra ze žánru, abych teďka nemlel nějaký bláznoviny, tak bych radši citoval někoho, kdo to někde jsem to čet. Taková vstupní 4X hra. Prostě vytuněnej Carcassonne, nebo Carcassonne na steroidech, jak chcete. Ale prostě ty mechaniky mi přišly úplně takový dobrý, viděl jsem nějaký videjka s tím. A myslím si, že se správnou partou, nebo i správným protihráčem by to prostě mělo fungovat. No, vypadá to na úspěšnou hru. No, jsem na to zvědavý, vypadá to moc hezky. Takže z boku to máme takovýhle. Makový, ze mě nepoznané. Makový. Nevím, jestli to má cenu úplně takhle. Ale tady ty informace, kdyby náhodou někdo scháněl, tak si to tady může takhle. BlackRock Games. U nás to distribuje Tlama. No, co víc. Už se těším, až to budu zkoumat. Ale, ty vary. Fakt je to těžký. Nevím, takový ty 2-3 kila to může mít. Nevím. Dobrý, dobrý. Takže, společně s Odysseou. Tady to jsou nějaký bonusy. Máme radost. Knihy Dobrovský, hele. Ty brňo, jak se to vezme? Tadle hra. Já teda nerad říkám rovnou částky, ale tady to musím říct. Normálně utlamy na e-shopu stojí 1700, všude jinde stojí 1700. Na Knihy Dobrovský stála taky 1700. Akce 500 korun při objednávce na 2000. Přihodil jsem za 3 kilečka Odysseu, měl jsem to za 1500, nějaký drobný. Ale jen co jsem to odbouk zaplatil, mrknu nějak zpátky, nevím proč mě to napadlo, a tahle hra už stála 1900. Jo, takže ten, co si ji koupil po mně, už prostě ta akce už nebyla zas tak výhodná. Musel k tomu něco přihodit, jestli se mu to hodilo za kilo, dobrý. Ale nevím. Na Albi, e-shopu, jí mají taky, tam stojí taky 1700 a tam standardně využívám 15% slevu, takže tam bych se dostal na 1450 korun, plus mínus samozřejmě. Jo. Takže jako reálně mi slevili, teda, papírově mi slevili 500, ale reálně ta sleva dělala třeba 3 kila, ale 3 kila dobrý zase, že jo. No, mám radost, budu zkoumat. Až něco zahraju, tak to zase natočím. Hele, díky za slibnutí, mějte se, ahoj.